Hezký podvečer, milí diváci. Je čtvrtek, 18 hodin a to znamená jediné, právě teď začíná další díl pořadu DM Life. Pořadu, který vám pravidelně přináší inspiraci ze světa krásy a také životního stylu. V minulém díle jsme si tady povídali o naší pleti. Představili jsme vám pleťová séra, taky si myslím, že jsme vám dali docela dobré tipy a také triky. Dneska toto bude úplně z jiného soudku. Naším dnešním tématem jsou zdravé a rychlé recepty. My vám vlastně poradíme, jak za pár minut uvařit skvělý oběd nebo báječnou večeři. A také vám představíme produkty značky značky Bio. to budou právě hlavní ingredience dnešního pomyslného vaření. A my vám je to ukážeme, také vám je představíme a samozřejmě, že vám i řekneme, jak si je můžete doma správně uvařit. Vy už jste určitě zaregistrovali, že mluvím v množném čísle, a to znamená jediné, že ani tentokrát tady nejsem sama. Takže mi dovolte, abych vám představila mého dnešního hosta. Je to influencerka Petra Futrová. Petro, dobrý den, jsem moc ráda, že jste přijala pozvání sem k nám do studia. Dobrý den a děkuji za pozvání. Petro, už se moc těším na vaše recepty, na to, až si tady budeme společně povídat. Já bych s dovolením, milí diváci, řekla o Petře pár milých slov. Petra pracuje v Tachovské prodejně DM, kde de facto denodenně radí a pomáhá zákazníkům s nákupy. Její vášní je interiérový design. Uh, velmi ráda postuje tipy a také rady na svůj Instagramový profil Dům ve svahu. Určitě se koukněte, stojí to rozhodně za to. A asi závěrem bych jenom ráda řekla, že Petra je maminkou dvou krásných kluků, se kterými ráda vaří a také tvoří. Pek jo tolik pár informací o vás. Já už se velmi těším, až nám tu prozradíte vaše recepty, ale ještě než se tak stane, tak bych se chtěla věnovat vám, milí diváci. My totiž i dneska jsme pro vás nachystali speciální nabídku a to je e-kupon, který vám zajistí 50 krát více bodů na vaše konto. To se rozhodně vyplatí při nákupu všech produktů značky DMBio. Pokud si třeba ale teď říkáte, kde ten kupon seženu, kde ho uvidím a jak si ho vůbec aktivuju, tak se pojďte podívat na naše Následující video. Jak funguje naše speciální nabídka? Krok 1. Sledujte vysílání přímo v aplikaci Moje DM. Krok 2. Jděte do sekce kupóny, kde naleznete aktuální e-kupon. Lze ji získat pouze během vysílání a vždy platí po dobu sedmi dnů. Krok 3. Během vysílání se nahoře na obrazovce objeví ikonky zmíněných produktů. Zaujali vás? Stačí na ně kliknout a můžete rovnou nakupovat bez přerušení vysílání. Aktivovaný e-kupon uplatníte při načtení zákaznické karty z aplikace Moje DM na pokladně nebo při nákupu v aplikaci Moje DM. Podrobnosti a další informace naleznete na www.dmcz-dmlife. Tak teď už víte, milí diváci, jak si e-kupon správně aktivovat. Určitě toho využijte, je to skvělá nabídka. A já bych s dovolením odstartovala naše dnešní téma, zdravé a rychlé recepty. Mohla byste nám, Petro, na úvod představit značku DM Bio? Takže ještě jednou dobrý den a vítám diváky. Ráda bych začala tím, že značka biopotravin DM Bio je k dostání DM už od roku 2015. Její sortimenty opravdu rozsáhlý, čítá kolem 500 položek a vlastně lze z nich sestavit kompletní jídelníček od snídaně až po večeři. Navíc všechny produkty jsou z ekologického zemědělství a většina z nich je rostlinného původu. Já bych ještě ráda doplnila, že produkty DM bio se vyrábí za použití přírodních látek, také přírodních procesů. To totiž nezatěžuje tolik životní prostředí. A při jejich výrobě se nesmí používat žádné genetické modifikace, ani pesticidy, žádné umělé postřiky, chemické postřiky. Co se týká zvířat, tak ty mají velmi dobré podmínky pro život, nepoužívají se žádné růstové hormony, de facto ani antibiotika. Biopotraviny nesmí obsahovat žádná umělá barviva, žádné umělé konzervanty, ani náhražky a vlastně celý proces, jak výroby, tak i prodeje podléhá opravdu velmi přísným podmínkám pro biocertifikace. Tak přátelé, teď už víte o značce DM, asi úplně všechno. Mě by zajímala jedna věc, jestli vy chodíte na prodejnu DM nakupovat také potraviny. Hlasovat můžete v anketě, kterou vidíte právě teď u vás na obrazovce, jestli nevíte úplně, kde přesně měla by se nacházet u live chatu tak budeme rádi, když budete hlasovat. A když už jsem zmínila ten live chat, tak ten samozřejmě slouží k tomu, abyste se nás mohli zeptat v podstatě na cokoliv, samozřejmě co se tématu týká DMBO. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, pište ho, my moc rádi odpovíme během pořadu, ale také na konci pořadu. A Petě, teď už bych se ráda vrátila k vám. Co vy vlastně nejvíce oceňujete na produktech značky DMBO? tak já se přiznám, že vlastně u jídla nejvíce řeším hlavně kvalitu a chuť. A také, aby to chutnalo manželovi a dětem. Uh, také velmi oceňuji rychlost a snadnost přípravy, protože některé z těchto produktů uh, lze jednoduše ohřát a můžeme si pochutnávat, a což jsem třeba například velmi ocenila na dovolené teď v létě, kdy jsem nechtěla jednoduše celý den stát v kuchyni. Že? Tomu naprosto rozumím, to asi nechceme ne. uh, žádná žena ani muž de facto strávit dovolenou v kuchyni. Uh, já si myslím, že my budeme na hodně podobné vlně. Já taky velmi ráda vařím a peču, ale jsou prostě dny, kdy člověk opravdu nechce v té kuchyni Cresně. trávit mnoho času. Dobře, i se přiznávám, jsou dny, nechci, nechce se mi právě ten čas té moc dobře. A tak právě výrobky od DM Bio jsou naprosto skvělé, mm -hmm. protože jsou velmi snadné na přípravu. Nemusíte tam hledat vůbec nic složitého. My vás vlastně asi bychom chtěli říct, že vás, milí diváci, vezmeme na takovou malou gastrocestu kolem světa. A naší první destinací bude Ázie. Tak Petě, jestli byste nám řekla, jaké produkty s nádechem té Zotiky. Najdeme právě na prodejnách DM. Tak úplně první mě napadají. Třeba mm. tady vidím uh, rýžové nudle pataj. Ano, my je tady pro vás máme, tak vám je velmi rádi ukážeme. Jsou bezlepkové a dají se zase super rychle připravit, vlastně během deseti minut v horké vodě. Mm -hmm. uh, můžeme tedy říci, že uh, rýžové nudle pataj připravíme stejně jako špagety? Úplně přesně, paráda. Mm -hmm. uh, jaké další přílohy můžeme nakoupit v DM? Tak určitě je to rýže. A kromě klasických druhů rýže, jako je basmáte, Jasmínová, nebo dlouhozrná, máme i jejich Express varianty, které tady teď máme. A Express jsou vlastně. Uh... Protože jsou super rychlé. Uh -huh. uh, takže vlastně stačí buď vlastně dvě až tři minutky povařit uh, ve vodě, nebo za 90 sekund máme hotovo v mikrovlnce. Příprava je opravdu rychlá. A navíc ještě jsou obohacené o olivový olej, tudíž po uvaření nejsou vůbec suché, což je paráda. To je skvělé. <laughs> navíc, jak jste zmiňovala tu přípravu, tak by to zvládly možná i některé už starší děti? Já si myslím, že určitě. Dají do mikrovlnky uh -huh. a během dvou minut je Dalo hotovo. by se toho využít. <laughs> <laughs> tak, milá děti, <laughs> večeři zítra vaříte vy. <laughs> Peťo, jaké omáčky vy byste nám doporučila? Třeba grížím pataj, nebo i grížovým nudým pataj, nebo i gríži. U nás doma opravdu velmi frčí thajská kary omáčka. Ta je výborná. výborná. Milí diváci, pokud jste ji ještě neskoušeli, opravdu doporučujeme, ona má takovou výraznou chuť. Přesně tak. A máme ji moc rádi, opravdu si na ní pochutnává celá rodina. A také bych ještě vypíchla indickou kari omáčku. Tak? To je indická kary omáčka. A obě dvě vlastně doma vařím tak, že si odestuju na pánvičce uh, vlastně oblíbenou zeleninu, můžu přidat i maso, nebo vlastně můžeme to nechat klidně i bez masa, jak kdo chce. A poté stačí vlastně ohřát omáčku a přidat vlastně k tomu zbytku. A k tomu potom oblíbenou přílohu. Buď třeba k té thajské by se skvěle hodily zde ty rýžové nudle, nebo třeba k indické rýže vy o tom tak hezky povídáte, že se mi to úplně zbíhají sliny. Tím, to a, to byla a, azijská kuchyně. A, teď už se přesuneme z toho azijského kontinentu k nám sem, do Evropy, konkrétně do Itálie. Co vy a italská kuchyně? Tak já musím říct, že hlavně moje děti teda velmi ujíždí mm. na těstovinách. My zase s manželem jsme víc asi na piců, bych řekla. Chystáte si třeba doma domácí pizzu nebo děláte čerstvé těstoviny? Tak pizzu poměrně často. Já se tedy přiznám, že na domácí těstoviny jsem si ještě netroufla. Uh -huh. Každopádně v se seženeme buď opět zase známé druhy těstovin, ale i třeba méně známé, jako jsou těstoviny celozrné nebo špaldové. A v poslední době jsem ochutnala celozrné farfale, které jsou obohaceny o přísady vlastně přímo z Itálie organické. Takže to byla velmi zajímavá vlastně zase zkušenost pro mě a bylo to moc dobré. Když jste zmínila ty těstoviny, tak mě se automaticky vybavily omáčky všeho druhu těstovina. Rovná se omáčka v mém <těství> případě. A jaké těstoviny seženeme v DM Drogerii? Myslím teď ty ala Itálie. Omáčky, vlastně tedy máme tam buď uh, boloňskou, veganskou omáčku ano. a to musím tedy říct, že na ní vyloženě ujíždí můj nejmladší syn, uh, který je schopen uh, vylízat vyloženě talíř. Aha. A taková uh, rychlá zase opět záležitost se mi moc hodí, protože je schopen opravdu přijít třeba v 6-7 večer maminko, já bych si dal špagety a teď tam rychle vytvářet nějakou boloňskou omáčku. Takže uh, je to vlastně i zdravá takováhle varianta, uh, kdy ji vlastně stačí jednoduše ohřát uvařit ty špagety, naservírovat a jsem spokojen, já spokojená. Všichni spokojení. <laughs> pak tu máme pro vás, milí diváci, na ukázku další omáčku. Ano, To je rajčatová uhum. omáčka uhum. s rikotou a pekorínem. Tady musím říci, že tu milujeme my doma. My uh, taky. Já <laughs> taky. <laughs> taky. ji jenom osmáhnu kuřecí maso nebo třeba uhum. jackfruit, zasypu parmazánem a všichni se oblizují. To, to jako souhlasím, protože to zase Onemá máme taky oblíbenou... takovou ano, výraznější zase chuť tak? a to my máme mm -hmm. právě moc rádi s manželem, takže to je zase naše volba <laughs> <laughs> na takovou rychlou večeři nebo oběd. A potom ještě, jak jsme tady vlastně zmiňovali ty pici, tak je úžasná uh, zde vlastně bylinková rajčatová omáčka. A nebo když má někdo rád třeba pikantnější vlastně jídla, tak ještě bych doporučila uh, vlastně omáčku uh, Arabiata, která je vlastně obohacená očily. Mm -hmm. Takže... Takže to ta je, je asi volba. tak jako lehce pikantní. Ano. A my jsme teda probrali azijskou kuchyni, italskou kuchyni a teď je čas se podívat na náš čet, a co nám píšou naše diváci. A podíváme se na to, co naše diváky zajímá. A první dotaz zní, jestli, jestli lidé musí uchovávat omáčky v lednici. Takže když vlastně někdo si u nás vlastně v DM koupí uh, vlastně omáčka, to třeba thajská kory, kary omáčka nebo indická, tak vlastně stejně jako my nemáme ji nikde v ledničce, máme ji klasicky v regálu, tak si ji může doma dát buď uh, do špajsky nebo do šuplíku, ale vlastně až po tom otevření je tedy dobré, aby, uh, aby byly uchovávány vlastně v ledničce a nejlépe do třídnů vlastně spotřebovat. Uh -huh. Z uh -huh. čeho jsou vyrobené nudle pataj? Takže nudle pataj jsou vlastně pouze z rýžové mouky a vody. Uh, tak uh, tolik uh, informace pro tuto chvíli. Uh, vy samozřejmě i nadále můžete, milí diváci, posílat své dotazy. My na ně budeme odpovídat na konci našeho pořadu, tak toho využijte, pokud vás cokoliv zajímá. A uh, teď se asi nabízí otázka, jestli se v DM Drogerii nají také vegetariáni a vegani. Určitě. Jak už jsem zmínila vlastně v úvodu, tak většina produktů je rostlinného původu. Takže u nás lze najít vlastně buď klasické tofu, nebo i jiné méně známější alternativy. Uhum. Já jsem ráda, že to tu zmiňujete. Uhum. Já jsem nedávno narazila na článek, kde psali, že každý pátý Čech omezuje maso. Takže ty alternativy se nám tak hodně hodí. Já jsem na prodejně DM Drogerie objevila produkt, který jsem vlastně neobjevila nikde jinde. A je to mandlovo-oříškové tofu. Uhum. Já jsem já jsem ho ještě neskoušela, ale jestli vy s ním máte nějaké zkušenosti? Určitě. Mandlovo-oříškové tofu je zrovna jedno z mých, vlastně o, řekla bych, možná i nejoblíbenějších, právě díky jeho zvláštní chuti. A je výborný jak do salátu, nebo třeba k omáčkám. Každý si vlastně uh, může uvařit omáčku vlastně podle své libosti, mm -hmm. může přidat kary nebo sojovou omáčku. A poté stačí vlastně tohle tofu nakrájet pouze na malé. Vlastně kousíčky, přidat do omáčky a spolu s ní ohřát. Poté nějaká příloha a máme hotovo. Takže se to dá opravdu použít. To místo masa, je to alternativa maso. Tak. tak jak bych připravila ano. maso, tak připravím stejně tofu. Určitě. A ještě jsem teď v nedávné době mm -hmm. vyzkoušela. Uh, vlastně tofu na takový křupavý způsob. Uh, což nám moc chutnalo. A vlastně vezmeme tofu, buď můžeme v celku, nebo ho můžeme nakrájet na menší vlastně kousky. Je teda potřeba ho co nejvíce zbavit vody, třeba například pomocí kuchyňských utěrek. Uh -huh. Poté ho obalíme v kukuřičném škrobu a sprutka opečeme na pánvěčci do zlatova. A jako další alternativu k masu, tady máme jackfruit. A já jsem ještě do nedávné doby netušila, že jackfruit klidně můžeme použít do kuchyně, do teplé kuchyně. Já jsem jackfruit znala jakožto... Ovoce, exotické ovoce, které se pěstuje v Indii, ale také v Ázii, v Tajsku, ve Větnamu, ale třeba i v Africe. A pokud milí diváci třeba nevíte, jak vypadá Jack Freud, my ho tu máme určitě i na obrázku lehce nakreslený. A je to takové velké. Ovoce hruškovitého tvaru, jí se vnitřní žlutá dužina, také semena, ty chutnají de facto jako pražené kaštany. My tady teda dneska budeme probírat tu dužinu. Peťo, tak by mě zajímalo, jak vy třeba doma chystáte Jackfruit. Já když tady vidím Jackfruit, tak mě hned napadá vlastně uh, takový test, který jsem vlastně doma vyzkoušela na své vlastní rodině, uh, když jsem zkoušela, jestli mi vůbec projde nějaká taková alternativa vlastně masa. <laughs> Takže jsem uh, tenkrát použila tortilu, kterou jsem pomazala humusem, přidala jsem zeleninu na to Jackfruit, který jsem si ještě vlastně namarinovala v barbecue omáčce, přidala jsem sír, nechala jsem zapéct a vlastně jsem jim ho naserví naservírovala. A musím tedy říct, že ten můj test uh, vyšel na jedničku, protože se mi vrátili prázdné talíře. Takže... Tak to je nejlepší, co, <laughs> co se víc nám... Můžeme ano, přát. nám kuchařkám, nám kuchařům může ano. stát. Prázdné, vylízané talíře. Uh, já se musím přiznat, že jsem Jackfruit uh, připravovala teprve jedenkrát. Já uh -huh. jsem ho nemarinovala, já jsem ho opravdu jenom... Opekla na olivovém oleji zhruba 5-6 minutek, pak jsem ho přidala do rajčatové omáčky, k tomu jsem přidala feta sír. Pokud třeba nemáte, milí diváci, doma feta sír, můžete použít balkánský sír, a nastrouhala jsem tam ještě lehce parmezánu, přidala bazalku, udělala jsem takovou směs na špagety, dala k tomu ten jackfruit, naservírovala nahoru ještě parmezán a musím říct, že rodina ani nezaznamenala, že vlastně nejí maso, že opravdu je to alternativní k masu, že je to jackfruit. Zní to skvěle, určitě to vyzkouším. <laughs> to budu ráda pak mi dejte vědět, jestli, 100%. <laughs> jestli to uspělo. Uh, Peťo, vy jste zmiňovala hmm. tortilu, já jsem zmiňovala špagety. Uh, jaké třeba další přílohy bychom mohli použít k jackfruitu nebo třeba právě k tofu, které vám tu ukazujeme? Uh, ještě nás nechte chvilku napínat. <laughs> Já totiž teď divákům moc ráda připomenu, že pro ně máme speciální nabídku a to je e-kupon, který vám zajistí 50 krát více bodů na vaše konto při nákupu jakýchkoliv produktů od značky DMBO. Jestli nevíte, jak si e-kupon aktivovat, pojďte se na to podívat. Jak funguje naše speciální nabídka? Krok jedna. Sledujte vysílání přímo v aplikaci Moje DM Krok dvě. Jděte do sekce kupóny, kde naleznete aktuální e-kupon. Lze ji získat pouze během vysílání a vždy platí po dobu sedmi dnů. Krok tři. Během vysílání se nahoře na obrazovce objeví ikonky zmíněných produktů. Zaujali vás? Stačí na ně kliknout a můžete rovnou nakupovat bez přerušení vysílání. Aktivovaný e-kupon uplatníte při načtení zákaznické karty z aplikace Moje DM na pokladně nebo při nákupu v aplikaci Moje DM. Podrobnosti a další informace naleznete na www.dmcz/dm-live. Sledujete pořád DM live. Jsme rádi, že se díváte dneska tady pomyslně, zdravě a rychle vaříme. My jsme vám před malou chvilkou poradili, jak si doma nachystat checkfruit, dali jsme vám takové typy, rady a v tuto chvíli bych se obrátila zase na mého milého hosta, na Petru, jestli by nám mohla poradit, jaké přílohy se hodí právě k čekfruitu, nebo k tofu nebo i k masu. Tak já jsem dříve hodně vařila kuskus, který si i myslím, že v poslední době velmi vlastně nabral na popularitě. A není se čemu divit, protože jeho příprava je velmi snadná a rychlá. Stačí ho vlastně jednoduše zalít horkou vodou a necháme 10 minut odstát a máme hotovo. Mm -hmm. Já kuskus doma velmi ráda používám právě ve chvíli, kdy třeba není čas, kdy není čas dělat bramborovou kaši nebo zapékané mm. brambory, tak pak velmi ráda šáhnu po kuskusu, protože opravdu jenom uvařím vodu zaliju Přesně. a za 5 minut je hotovo. Mm. Teď jako další přílohu tady máme bulgur. Tak jestli byste nám mohla říci, jak ho máme správně připravit, jestli je to stejně snadný jako kuskus? Určitě je. Vlastně bulgur byla další alternativa, kterou jsem doma. Zkoušela, vlastně je strukturou velmi podobný kuskusu, akorát, že jeho zrnička jsou větší. Mm -hmm. Jedná se totiž o lámanou pšenici, kdežto uh, vlastně uh, kuskus je pšenicna, pšeničná krupice. A vlastně připravuje se poměrně skoro stejně, zalije se horkou vodou a poté ho tedy ještě 10 minut vaříme. Mm -hmm. A jak vlastně kuskus, tak bulgur se skvěle hodí buď do salátu nebo k masu, ale třeba i na sladko. A to bych zde ráda řekla takovou uh, vlastně inspiraci. To vám na... moc rádi. <laughs> Určitě si myslím na zdravou a rychlou snídani. Mm -hmm. Po ránu je potřeba, aby byla rychlá. <laughs> Což je vlastně kuskus na sladko, jak jsem říkala, tak kuskus vlastně zalíváme horkou vodou. A v tom mém snídaňovém vlastně případě ho zalijeme horkým mlékem, mm -hmm. a přidáme kousek vlastně máslička a můžeme ještě přidat třeba lžíci kaká nebo skořice zase, kdo má co rád a necháme těch 10 minut odstát. No a během té doby vlastně si můžeme připravit třeba oříšky nebo ovoce. Po těch deseti minutách tedy je kus, kus hotový, tak přidáme zase podle libosti mm -hmm. chuti buď teda to ovoce nebo oříšky a máme hotovo. To je skvělý tip, právě. Výborný jste... start. Ano, Dobře. do nového dne. A hlavně rychlý start. A navíc uh -huh. člověk si to opravdu může udělat k obrazu svému. Podle ano. toho, co má rád, můžete asi přidat oříšky, ovoce, strouhaný kokos, asi co kdo má rád, co koho napadne. Přesně tak. My tu máme další přílohu, kterou vám moc rádi představíme. Je to mix cizrny a také červené čočky. Tak jestli byste nám, Petro, řekla, co s kým, jak tohle připravit? Takže vlastně tomuhle tak říkáme jakože bezlepkový kuskus, hmm. protože strukturou zase je to opět velmi podobné kuskusu. A zde tedy vlastně uh, přivedeme vodu vlastně do varu, uh, přilejeme olej a sůl a poté vlastně do téhle vody přisypeme uh, tenhle ten mix červené čočky a cizrny. A hmm. necháme pět minut vlastně odstát a máme hotovo. Takže zase velmi rychlé. Já bych hmm. tady ráda vám do toho skočila. Určitě. Pokud se na nás třeba dívají maminky, které mají doma děti, které nechtějí jíst moc luštěnin, tak tohle je, milé maminky, skvělá varianta, alternativa. Pojďme tomu říkat, jak chceme. Protože já jsem to zkoušela na svých dětech. Minulý týden jsem mi místo klasického kuskusu připravila tento kuskus, tento mix cizrny a červené čočky. Děti to vůbec nepoznaly a já jsem byla vlastně šťastná, že jsem. Do dětí dostala skvělou porci bílkovin. Tak jenom třeba takový tip, jak do dětí dostat luštěniny, anebo pokud třeba jste na bezlepkové dietě, tak i tohle je pro vás skvělá varianta. Peťo, úplně poslední příloha, a to je kinoá. Ano, takže tady se vlastně jedná o semínka rostliny s názvem Merlík čilský. Příprava je opět snadná. Zde vlastně tedy jakoby uh, vaříme uh, kineu 15 až 20 minut podle druhu, a akorát bych zde tedy vypíchla, že je potřeba uh, kineu vlastně před samotným vařením pořádně propláchnout, mm -hmm. aby potom nebyla hořká, což nikdo by jídla asi nechtěl. <laughs> <laughs> to opravdu nechceme. Uh, Pekněm mě se určitě nabízí důležitá otázka. Uh, máte třeba nějaký tip na rychlou svačinu, nebo pokud nás přepadne v uvozovkách návštěva, uh, co bychom mi mohli servírovat? Jestli máte nějaký tip, co byste nám mohla doporučit. Určitě. Já teda sama musím říct sama za sebe, mm -hmm. že mi nesmí doma v šuplíku chybět jedna taková záležitost. A to je salát s uzeným tofu a paprikou. My vám samozřejmě a, ukážeme. Je to, tak, je to vlastně budapešský salát, když to takhle mohu Aha. říct. Akorát, že bez masa. Je z yes, yes, tak. takže tofu. veganský. Ano, ano, je to veganská vlastně uh, varianta budapeského salátu co mm -hmm, takhle mm -hmm. řeknu. A já osobně třeba, třeba opravdu, když přijdu uh, večer z práce a teď se mi nechce nic zrovna kuchtit a mám. Chuť na něco dobrého, tak vytáhnu tento salát a dám si ho třeba s chlebem nebo s rohlíkem. A nebo o, vlastně další věc, kterou jste zmínila, když přijde třeba návštěva, uh -huh. tak není nic jednoduššího, než namazat třeba na jedno hubky. Na jedno houbky pak nějak ozdobit, že jo, vlešký uh -huh. nebo co kdo rád. Přesně tak. Uh -huh. My tu máme ještě jeden salát a ten je z okurky obsahuje také bylinky a opět má tofu, takže i vegani uh -huh. si přijdou na své. Určitě. A je tedy tento salát, já se tedy musím Aha. přiznat, že. Obsahuje kopr, který já teda osobně moc nemám ráda, A takže já ho samou... zase miluju. <laughs> takže věřím tomu, že kdo je vlastně tedy uh, milovník kopru, kopru. takže mm -hmm. si ho dá velmi mm -hmm. rád. Já jsem ho tedy sama neochutnala, ale věřím, že bude určitě stejně dobrý jako ten budapešský. Tak to jste mě tak nalákala. První, co si zítra poběžím do DM koupit, <laughs> bude tento salát. jo moc vám děkuji za všechny tyhle informace, za tyhle gastrorady, typy, taky za to, že jste nám vlastně řekla, jak si dané produkty máme správně připravit. A milí diváci, pokud vás něco zajímá, tak to je ta správná chvíle, abychom se podívali na náš live chat, co nám píšete. Dobrý den, jaké ořechy jsou přesně v mandlovo-ořechovém tofu? Tak tam najdeme lískové oříšky. A další dotaz, jaká je země původu DM-bio-jackfruitu a jak se skladuje? Mm -hmm. Tak vyloženě náš vlastně Jackfruit, který najdete u nás vlastně v DM Drogery, tak je z Indie, mm -hmm. každopádně tedy obecně pochází z Ázie. A vlastně, jak už jsem říkala i u tofu, tak Jackfruit vlastně, když ho takto koupíme, tak ho můžeme nechat klasicky třeba i na poličce. V momentě tedy, kdy se otevře, tak je potřeba opravdu hodat do lednice a co nejdříve spotřebovat. spotřebovat. Mm -hmm. a další dotaze zní, jestli byste mohla zopakovat, jak správně připravit bulgur. Ano, určitě, takže bulgur tedy je potřeba vlastně tedy zalít horkou vodou a poté ještě 10 minut vařit. Mm -hmm. Je rozdíl mezi klasickým kuskusem a kuskusem z červené čočky? Rozdíl tam je, protože vlastně ten kus z červené čočky je bezlepkový. bezlepkový. To je asi taková ta hlavní uh -huh. informace. Uh -huh. Tak uh, tolik dotazy. To byl úplně poslední dotaz. Já vám, Peťo, moc děkuji, že jste odpovídala na otázky našich diváků. Taky vám děkuji, že jste přišla do studia DM Live, že jste se tu s námi podělila o skvělé, báječné recepty a taky o všechny ty rady, jak správně dané produkty připravit. Děkuji vám. Já moc děkuji. Ať se vám daří. A milí diváci, pro vás mám ještě jeden tip, pokud jste na tom podobně jako já a většině nevíte, co vařit, co k obědu, co k večeři, tak se můžete podívat na náš YouTube kanál DM Drogerie Markt Česko. Tady najdete skvělé recepty a kromě toho tady také najdete rozhovory se spolupracovníky DM a také s dalšími zajímavými osobnostmi, tak se tam určitě podívejte. A na závěr bych vás už asi jenom ráda pozvala na další vysílání DM Live. To proběhne 12. října a protože venku už máme podzim, babí léto se nekoná, opravdu nás čekají asi i ty inverzní dny. Já teda nechci být poslem špatných zpráv, ale taková asi bude realita. Tak my jsme se rozhodli, že pro vás nachystáme téma doplňky stravy, protože všichni budeme určitě potřebovat podpořit imunitní systém. Tak budu moc ráda, když se budete dívat, nezapomeňte 12. října od 18 hodin v aplikaci Moje DM. Já se budu rozhodně těšit. Mějte se krásně na viděnou.